12 Zoriana zavedena, zbývá číslo 13 Torque Power. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl šestý dostih dnešního programu 62. velká dubnová cena rovina první kategorie na 1800 metrů odstartován. Na čelo dostihu jde zatím podél bariéry Black Canyon. Dobře odstartovali také Crown Prince, rovněž Boom Boom Kiss a dopředu se snaží posunout jednou z vnějších stop také Zoriana. Zatím je tam vyrovnaná čtveřice na vedoucích pozicích, za nimi jsou pak Hua Hin, dále Puerto Rico, Ignacio Srejli na bariéře Angkor Wat. V zadní části silně kompaktního pole jsou pak Torque Power a polou zavírající Sir Sun. Aktéři po první čtyřstovce míří na konec protilehlé roviny, stále na bariéře v přední pozici Black Canyon, vedle něj na druhé pozici Zoriana, za nimi těsně pak na třetí příčce Darkolva, dále následuje na čtvrté pozici průběžného pořadí Angkor Wat, rovněž se tam snaží posunout vnější stopou Torque Power. Crown Prince je tam také ve druhém, třetím sledu, teď se ale dopředu dostal vnějškem Boom Boom Kiss. 800 metrů do cíle, koně už jsou za polovinou dostihu. Boom Boom Kiss je v čele na druhé pozici, pak za ním Zoriana na třetí příčce průběžného pořadí na bariéře stále Black Canyon. Následuje čtvrtý Ignacius Reilly, spolu s ním je v tom třetím sledu také dvojice Angkor Wat a respektive Darkolva. A spolu s ním je rovněž tam ve středu pole Puerto Rico. Teď už jsou koně v cílové rovině. Poslední 400 metrů do cíle. Black Canyon nejkratší stopou vytočil do finiše a opět se dostal do čela. Black Canyon na bariéře je v čele. Vnějškem útočí Ignacius Reilly a Torque Power středem dráhy. Znezrychluje Zoriana. Před ní se dostávají jak Darkolva, tak také Puerto Rico a Saša. Před Torque Powerem Ignacius Reilly vyhraje ten dostih před Torque Powerem. Třetí je Saša, čtvrtý Puerto Rico a pátý Black Canyon. To je doběh na prvních pěti místech v cíli šestého dostihu velké dubnové ceny. Zatím neoficiálně tedy vítězem kůň číslo 5 Ignacius Reilly s jockeyem Davidem Liškou.